Dobrý den. Jako kde berete tu drzost sem po tom, co jste napsal, ještě přijít? Proto jsem přišel, ten text není můj. Cože? Nebo teda originál ano, ale editor mi ho dost změnil, vyzněl úplně jinak. Sorry, ale mám fakt velký problém vám věřit. Opravdu, takže... Počkejte, přinesl jsem svůj původní text. Já se snažil dovolat panu Harmonovi z kanceláře, protože mě má zablokovanýho, ale nedovolal jsem se mu. Chtěl jsem se mu omluvit a říct mu... Co tady děláš ty, hyeno? Počkej, koukej, odsaď vypadnou. Já přišel za vámi, chtěl... Vypadni! Nechal by si nám pořád rozesíval život. Jako, uklidni se! Vy fakt nejste normální! Ještě jednou se tady objevíš a budeš litovat, jestli se narodil, jasný? Totální makor! Jirko, prosím. Celé díly dříve než v televizi na Vojo.